O úpadku naší vůle bránit se mluvil dávno před ruskou agresí. Cituji, naše společnosti už prostě nejsou ochotny válčit za cenu obětí a to je pro nás Česko obrovské riziko. Válčení se vzdálilo naší společnosti blahobytu. A opravdu válčit, tím myslím riskovat životy, umírat, k tomu jsme ochotni, když už bude pozdě. Řekl profesor Ivan Šedivý z Ústavu českých dějin na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Můj dnešní host, vítám vás, pane profesor. Dobrý den. A hezký den z Plusu přeje Barbora Techecí. Osobnost Plus. Máte pocit, pane profesore, že na vašich slovech o neochotě se bránit něco změnila ruská agrese, jestli nebyla třeba trochu budíčkem pro Západ? Ptáte se mě na věci, které jako historik zas úplně tolik nevím, protože nemám všechny dostupné informace. Takže a proto taky říkám pocit. Máte pocit. spíš naopak, pokud se tedy bavíme o pocitech, tak to ve mně posílilo přesvědčení, že tahle teze je asi pravdivá, no? že ta ochota Západu, asi bych to neřekl, se nechce bránit, ale má své významné limity a jsme toho svědky každodenně, naposledy včera a předevčírem. Jasně, ale nemáte dojem, že to, jak se Evropa a především Amerika vrhly do té zbrojní pomoci Ukrajině, jak dokonce se znovu rozjede zbrojní výroba kvůli tomu, že jak jsme ochotni platit, jaké ceny za energie, to všechno do toho patří. Že opravdu platí ta teze, že nejsme ochotni platit. Já vím, že to není zatím to nejhorší, to válčení, jak ho poznávají Ukrajinci, ale přece jenom nějaká ochota něco obětovat tu je, ne? To samozřejmě ano, ale prostě já si myslím, že tady je nějaký rozdíl právě v tom na té geografické ose, že vlastně tady na jedné straně vidíme opravdu neuvěřitelné maximální nasazení lidí, vojáků, politického vedení na té Ukrajině. Vidíme tady opravdu silný postoj baltských států a většiny, s výjimkou Maďarska, států střední Evropy. Ale čím víc jdeme na ten západ, tak tím bych řekl, že ty, a teď mluvím o Evropě, jo, tak ty postoje jsou... Myslíte Německo, Francie? Tak ty postoje jsou laxnější. Ale pak tam máte Velkou Británii a to už laxní není, že? Pak je samozřejmě Velká Británie, která zaujala jako v tomhle svébytný postoj, ale podle mě opravdu jako převažuje na rozdíl od toho postoje tady středoevropského politického, který je jasný, že Rusko musí vlastně opustit veškerá okupovaná území, tak si myslím, že ten politický cíl těch západních velmocí takhle úplně jasně formulovaný není. Kalkulují neustále prostě s obavou z nejrůznějších rizik, které to samozřejmě sebou nese. Naposledy, nevím, předevčírem Macron, když řekl, my vám letadla sice nějaká poskytneme, ale nesmíte s nima dělat to a to, že jo. Takže to je úplně ukázka ale už to, že je ochoten Macron poskytnout ty letadla je jako pro něj také velmi významné. A k tomu, aby Rusko bylo opravdu jako poraženo v tom smyslu, že by muselo opustit Ukrajinu, tak by to nasazení muselo být úplně jiné. To znamená, od Západu byste si představoval ten postoj jaký v tuhle chvíli? Já bych skutečně si představoval bez vytáček masivní dodávky vojenský, především toho vojenského materiálu a v současnosti si myslím, že ta pomoc prostě není pro ty potřeby Ukrajiny dostatečná. Je dostatečná proto, aby prostě nepadla ta západní část
země do rukou Ruska, ale není dostatečná k tomu, aby se podařilo nějakým způsobem zvrátit ten poměr sil na té frontě. Já bych se vrátila na tu filozofickou rovinu válčení. Vy jste mezi důvody, proč nejsme ochotni bránit se ozbrojenou silou, uvedl myšlenku Stanislava Komárka, cituju: žijeme ve světě, který jako žádný jiný v minulosti potlačil v zájmu politické, genderové a kulturní korektnosti samčí formy chování. Všechny zdroje agresivity a ochoty riskovat jsou utlumeny. Konec citace. Měli bychom tedy chtít zpět, jak vy říkáte, ty samčí formy chování? A takhle, když to řeknete, tak možná vyděsíme posluchače. Nevoláme potom samozřejmě, abychom se chovali jako zvířata. Naopak, myslím, že určitě je důležitý vždycky ve všech situacích si zachovávat to, co nás od zvířat odlišuje, lidskost. Ale na druhou stranu modely fungování, ty standardnější právě v tomto smyslu, právě vidíme, že jsou strašně v té válce strašně potřebné a strašně účinné. No, protože jinak by mohlo dojít k tomu, že ženy by se cítily sice bezpečnější v rámci mezinárodních konfliktů, ale méně bezpečné na ulicích vlastního města. Mě maně napadá. Samozřejmě. To rozhodně tohle nemám na mysli, jo. Ale myslím, že prostě když úplně uvedu ten příklad, co tam je, jo, jako když prostě řeknete, že kluci si nemají hrát na vojáky, no tak už jako dopředu vlastně jako celý život jim vymažete, že vůbec něco takového jako existuje. Je to podobné, jako že špatné je, a to teď nesouvisí úplně s naším tématem, ale stejně špatné je, jak třeba naše civilizace úplně u dětí třeba vytěsňuje ten kontakt se smrtí. Jo? Nevezmeme většina z nás, nevezme dítě, když umírá babička a nejdou k ní. Jo? Čili jsou tady nějaký standardní modely chování, které dřív ty společnosti měly a které opouštíme a které si myslím, že právě třeba pro to vedení války jsou nezbytný a prostě tak nepochybně ukrajinská společnost třeba je konzervativnější a to válčení se jí prostě daří právě jeden z důvodů, není to asi ten důvod hlavní, ale jeden z důvodů, proč se jí to válčení daří, protože tam pořád jako ty modely jsou nějakým způsobem nastaveny. Zase napadá mě, jestliže Spojené státy jsou takovou kolébkou těchto progresivních ideologií, řekněme, a zároveň jejich armáda je považována za nejsilnější na světě, tak to jde proti sobě. No, tak my tady nemáme úplně nějaké srovnání, protože Spojené státy se strašně dlouho žádného standardního konfliktu nezúčastnili. V těch menších někdy byly úspěšné, někdy nebyly úspěšné. Vemte si, všichni asi posluchači znají Černý jestřáb se Střelen, což není samo o sobě, že v tu chvíli jako ta situace pro ně byla těžká, není na tom zajímavé. Zajímavé je, že jako vlastně okamžitě jako následek si americká společnost vyžádala stažení těch amerických jednotek. Jo. A vemte si úplně asi ten nejvarovnější příklad je, a tam se skoro dá mluvit, použít to slovo, jako určitě neúspěch a možná bych i v některých aspektech použil to slovo jako porážka, jako ten Afghánistán. Takže ta americká síla je samozřejmě založená na dramatický technologický převaze, ale... Já vím, co myslíte. Prostě nic asi momentálně nezměníme na tom, že celá západní společnost je společností blahobytu. Že ten blahobyt rostl a to nás jaksi konejšilo a zlenivěli jsme. Na druhou stranu je tady to, že k tomu vedení té války prostě potřebujete opravdu dobrý ekonomický zázemí. A
A to prostě v současnosti ta Evropa nemá. Jo. Tak ten sešup evropských firm třeba za poslední desetiletí je obrovský. Před finanční krizí 2007 bylo v první stovce nejúspěšnějších světových firm asi 46 evropských a dneska je to asi 13 a v první desítce není žádná. Jo. A vlastně, a co je provedení války, úspěšný v Evropě jsou firmy ne technologický, ale vlastně vylítly nahoru firmy módní a luxusní zboží a podobné věci, které jako proto vedení války. Což ale v době, jasně, ale v době míru je to celkem no, pochopitelné. Jasně, ale prostě, že i ty podmínky pro to, aby ta Evropa mohla vůbec úspěšně podporovat, tak nejsou v současnosti jako ideální. No. No přesto to ta Evropa dělá až na výjimky samozřejmě. Buďme rádi za to, co myslím, že by se mělo dělat víc. My zažíváme podle vás, pane profesore, a připomínám, že mým hostem je profesor Ivan Šedivý z Ústavu českých dějin na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Zažíváme teď podle vás nějakou etapu, která bude později považována za historickou, a nebo to, co se třeba děje na Ukrajině, ta ruská agrese, bude jenom další z regionálních válek? Já si myslím, že to, že speciálně ta ruská agrese na Ukrajině není nějakým historickým zlomem, že spíš tady bylo takové zvláštní jako období po roce 89 a počátkem 90., kdy jsme si mysleli, že Rusko, postsovětské Rusko je vyřízeno jednou provždy a že vlastně se tím už nemusíme dál zabývat. Celkově to zapadlo do toho fukuyamovského konceptu, že liberální demokracie radostně zvítězila na celém světě. A myslím si, že jenom se teď prostě ukazuje, že prostě ty problémy jsou asi nadčasovějšího a trvalejšího rázu a že spíš v tomhle smyslu se jako vracíme do toho jako do nějakého normálního stavu, kdy prostě proti té rozpínavosti a opravdu tady napříč staletíma toho ruského impéria, tak zejména my musíme se prostě mít na pozoru a já opravdu si myslím, že prostě středoevropské státy si nemůžou dovolit vlastně jakýkoliv posun hranic směrem k Polsku. To je prostě pro nás je to opravdu otázka jako neuvěřitelně důležitá. To, co říkáte, znamená, pane profesore, že ta ruská agrese podle vašeho názoru není žádná zásadní křižovatka. Hmm. Je to tak? No, z mýho pohledu ne. No, tak opravdu toto Rusko nedělalo nic, akorát těch 10 let po rozpadu Sovětského svazu, ale jinak vlastně nenajdete žádnou historickou a zásadní období, kdy se chovalo jinak. Jasně, ale zásadní by bylo, kdyby Rusko zvítězilo. Tak to už by se stalo potom. No tak to by byla pro střední Evropu by to byla opravdu jako krizová, neříkám katastrofa. Vždycky se dá všechno nějakým způsobem řešit, ale byla by to opravdu krizová, neuvěřitelně krizová situace. Já si myslím, že to prostě vůbec nemůžeme, jako středoevropské státy tohle nemůžou dopustit, aby nejenom, že aby jako Rusko vlastně opravdu zvítězilo, to je ten asi nejméně pravděpodobný scénář, ale aby Rusko opravdu zvítězilo a třeba tam někde v tom zbytku vytvořilo nějaký loutkový stát, tak to, nejenom to nesmíme dopustit, ale my nesmíme dopustit ani, aby si třeba ukrojilo třetinu toho území. Jo. Čili žádná prostě forma appeasementu podle vás? Jako pro středoevropské státy není tady jako jiný cesta. Teď jde o to, jestli Evropa vydrží. Ano, přesně tak. Jo. Protože samozřejmě prostě pro řadu lidí, ať už politiků, a ty politici zase poslouchají ty lidi. Jo. Tak je to prostě daleko. Jo. Vemte si zase, jak my jsme se chovali, když byla válka na Balkáně třeba, tak taky to jako někdo vnímal, ale většinou se říkali, no to je někde prostě jako daleko a to ani nemluvím o těch konfliktech, které jsou mimoevropské. Takže samozřejmě prostě
vždycky to tak je a nemůžeme to lidem úplně zazlívat, ale principiálně si myslím, že Evropa by v tomhle měla mít dostatek soudnosti a držet pospolu a nedopustit prostě nějakou zásadnější korekci hranic. Vy patříte, pane profesore, taky k těm, kteří říkají, že trvalý mír je iluze, že nic takového neexistuje. Mně se líbí, jak jste to řekl odborně, cituji, fenomén válek je prostě něco, co přes právě všechno naše chtění nebo nechtění, tak je antropologickou daností, které se velmi těžko lidská společnost bude zbavovat. To je váš citát. Ale znamená to, že v podstatě permanentně bez ohledu na to, v jaké etapě bude ruská agrese na Ukrajině a bez ohledu na to, co se bude dít dál, prostě by měly západní státy začít jakoby novou etapu zbrojení? No, já si myslím, že právě ten ukrajinský konflikt ukázal, že tady jsme asi trošku možná zaspali. Tak nejsem odborník, ale z toho, co z veřejných zdrojů vidíme jako technologický katastrofální stav třeba jako Bundeswehru, kterým jsme si dlouho mysleli, že ale to dlouhé dekády vůbec neměla být akční armáda. Jasně, no ale prostě řada států tady zaspala a vlastně i teď je to tak, že nějakým způsobem té Ukrajině poskytujeme vlastně víceméně jako buď úložky, anebo něco, co se renovuje, ale opravdu velký peníze do nějakých zbrojních programů, tak jak to bylo dřív, tak se nedávají. Tak je to logický, jo, že vždycky si ty státy jako vybírají, jestli chtějí to, nebo to. Že? Jasně, ale tak víme, jak asi jako většina obyvatel západní Evropy bude hlasovat. No, jasně, to jsme u toho. Tak, takže to bude jen velmi těžké nějaké opravdu zásadní částky tam dávat právě kvůli vůli lidu. Ale mě by zajímalo, jestli to vidíte tak, že prostě dobrého politika vidíte v tom politikovi, který i přes nevůli lidu bude chtít dávat větší než dosud, výrazně větší částky na zbrojení. Já to vidím, že to opravdu bude jako nezbytnost i tím, že v posledních letech a tady bych skoro řekl, že zase vlastně je to kontinuální, že ne úplně tak záleží na tom, jestli tam sedí v Americe demokratický prezident nebo republikánský, tak prostě ochota, někdy je ten akcent větší, někdy menší, ale ochota Spojených států jako dotovat vlastně tu obranný schopnost západní Evropy je čím dál tím menší, taky úměrná tomu, jak rostou problémy v jihovýchodní Asii a v Pacifiku, možnosti konfliktu kolem Tajvanu a tak dále, kterým se ty Spojené státy také, myslím si, intenzivně jako do budoucna budou muset věnovat, takže vlastně my jsme svědky toho, že ty Spojené státy jako už nechtějí. Jako no to, tak to, po těch... Po těch dekádách to by se chtěli říct. Takže jasně. Jiný cesty podle mě nebude, ale neříkám, že se to stane. Jo? To, jako co si odhlasují ve Francii a v Německu a v těch dalších státech je samozřejmě otevřený. No. Vy jste vždycky v souvislosti s aktuálním vývojem, řekněme v 21. století, mluvil o tom, o sérii křižovatek, na kterých stojíme. Teď jste mě řekl, že tu válku, respektive tu ruskou agresi, mezi tyhle křižovatky neřadíte. Tak co jsou ty základní křižovatky, na kterých dnes západní demokracie stojí? Já si myslím, že to je jako spojený, jo? Že na jednu stranu opravdu se ukazuje, že z těch konce dějin vstupujeme zase do nějaký velmi dynamický dějinný fáze a že si jak euroatlantický svět a ta množina evropská toho euroatlantického světa, že si opravdu musí uvědomit, že v tom budoucím světě nebude moc fungovat pouze jako ekonomicky, tím spíš právě, že ta
ekonomická síla spíš možná zeslabuje, ale že si budeme muset budovat i nějaký jako opravdu vlastní obranný mechanismy. Ale na druhou stranu si myslím, že pořád to téma jako ty svobody dovnitř, že je prostě hrozně důležitý a nenechat si to jako vyvažovat jedno druhým, jo? Neříkat, je tady konflikt na Ukrajině, tak vlastně se vzdejte tady toho kousku svobody. Jo? Jako toho máte kousku pocit, že k tomu dochází? No tak minimálně třeba v té sféře, že tak ta argumentace tady je. No, já si to myslím, že ta argumentace tady je, že děláme Green Deal, protože že musíme být nezávislí na tak primární důvod Green Dealu proklamovaný je ten, abychom měli zelenou planetu a šetřili životní prostředí pro další generace. Ale ten podpůrný argument, jakože vlastně se ukazuje, že to je dobře, že vlastně tak ten tady je, jo. A to samý prostě vlastně potřebuje, jako ten argument, že potřebujeme kontrolu těch nových médií silnější, protože jsou tady ty dezinformace z Ruska, tak ten tady přece je taky. Tak, ale tak mimochodem můžete mi říct vy sám, kdyby to bylo jenom na vás, tak vy byste byl pro regulaci sociálních sítí a jestliže ano, tak jakou? Já bych pro regulaci jako takových sociálních sítí bych určitě nebyl v žádném případě. Ale snažil bych se technologicky zamezit například jako prostě působení jako serverů třeba jako z Ruska, to samozřejmě to je jiná věc, jo. Ale že bych byl proto, aby nějaký ještě navíc algoritmus určoval, jestli... Ne, takže byste třeba nechal, tím pádem byste dal volný průběh, já nevím, například tweetům o tom, že třeba lidem sekat hlavy a tak dále. Ne, tak to je porušení současného práva, že jo? To není žádná regulace sociálních sítí, jo? To je porušení současného, na to máme už dneska jako zákony Ale prostě dezinformace jako takové, myslím v tom klasickém slova smyslu, že to vlastně neodporuje žádnému právu, jenom jsou uváděné prostě mylné informace. Já si myslím, že je ta hranice prostě, že by to mělo být jako jasný, co je v rozporu s platnou legislativou. To asi jinak, než tím, že to... A novou legislativu ne už. A já bych prostě novou legislativu, protože ta hranice je strašně... Jasně, jak to chystá třeba Evropská komise. A teď jenom, abych bylo jasno, jo, jako nejsem podporovatelem té strany, ale je Markéta Majerová jako dezinformátorka, že jí musíme jako zažalovat, vyjádřila nějaký svůj politický názor a hned pirátský poslanec jí jako na ní podal trestní oznámení, že jo. Tak... Já si prostě myslím, že tudy cesta prostě nevede, protože kde se to jako zastaví. Jo? Že... Čili jenom abych to dobře pochopila, čili cesta vede tam, že byste nezvyšoval status quo. Určitě ne. Dobře. Vy jste s obavou vždycky hovořil o tom, že Západ evidentně čeká nějaká revoluční změna, tak se to říká revoluční změna. Dokonce jste si myslel, že i tady je část mladých vzdělaných lidí, kteří chtějí tu systémovou změnu v uspořádání společnosti, nějakou revoluci. Tak se ptám jenom, jestli máte pocit, že je to latentně pořád tady, nebo to prostě umlklo vlivem té ruské agrese, nebo děje se na tomhle revolučním poli něco nového? Zase se ptáte historika a tady byste se měla asi ptát sociologa, protože nemám přehled o datech smýšlení současné mladé generace. Ale myslím si, že latentně to tady pořád je. Ostatně nedávno jsme měli na fakultě stávku a ta byla zajímavá z jednoho důvodu, že vlastně nakonec jí podpořilo opravdu mizivý zlomek studentů i na té naší jako filozofické fakultě, kde by člověk čekal, že to bude víc, tak to nebylo
to bylo pár desítek lidí. No ale já jsem byl úplně šokovaný, jako, a tady teď trošku vždycky tlačíte vy mě, tak já to tady řeknu, jako já jsem šokovaný z té reakce jako těch médií, který to opravdu vezmou, že tady prostě stávkuje 30 lidí, tak to vezmou vážně a udělají z toho prostě akci, kterou sledují 14 dní předem a 14 dní poté a dělají z toho fotoreportáže a vlastně, že část těch mainstreamových třeba médií jako tohle už jako vlastně propaguje, aniž by se zamyslela tím, že třeba jako reálně to byl úplně minimální zlomek lidí. No. Jasně, my už máme posledních pár vteřin, tak jenom na obranu médií snad chci říct, že v tom je tak trochu síla médií, že sledují něco, co se jeví, že by, já nevím, co se jeví být rizikovým, ale ne pro společnost, ale třeba pro omezení svobody lidí a to potom sledují. A že kdyby toho nebylo, tak by se něco mohlo rozvinout do mnohem větších rozměrů, jenom protože média to nesledovala. Rozumíte mi? Já vám rozumím. Jako svým způsobem vám, jako nebo rozumím obecné proklamaci, ale... Jenom vysvětluju. Jasně. Profesor Ivan Šedivý, šéf Ústavu českých dějin na Filozofické fakultě. Nejsem šéf. Pardon, omlouvám se, ale byl šéf. Dnes z Ústavu českých dějin na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Pane profesore, moc díky. Já děkuji za pozvání. Mějte se hezky. Hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí.